reklama začíná u nás. Partnerem tohoto pořadu jsou reklamní plachty CZ. Příbramští Bobcats v úvodním kole druhé ligy překvapivě vysoko zvítězili na půdě plzeňských Patriotů a výborný vstup do sezóny chtěli potvrdit také v sobotu, kdy před domácími fanoušky na hřišti Spartaku přivítali Pardubice Stallions. Hřebci ve svém prvním zápase sezóny, který byl zároveň reprízou loňského Silver Bowlu, nestačili po třetí za sebou na třinecké Žraloky. Ovšem hned úvodní drive příbramského duelu naznačil, že by tentokrát nemuseli ze zápasu odejít s prázdnou. Quarterback Petr Plaček v sobě nezapřel, že největší část své dlouhé kariéry strávil na pozici running backa a kličkovanou, která ve výsledku měřila 27 yardů, dostal hosty do vedení. Stejný hráč se prosadil o pouhou minutu později, když se svou útočnou družinou využili dobrého postavení na hřišti, které jim ziskem interceptionu připravila pardubická obrana. A 8-jardovým touchdownem, který si Plaček také sám za 2 body potvrdil, vedli východočeši po 4 minutách hry už 14-0. Útok Příbramy se prakticky celý první poločas na hřišti hledal a na své konto si připsal pouze několik dílčích úspěchů. Na steč tak musela zavelet obrana, konkrétně veleskušený univerzál Petr Datel. Borec s 33 na zádech, který letos oslaví právě 33, využil nepřesného snapu Pardubic a po seku na Plačka zaznamenal 6-bodový fumble return touchdown. Další skvělý počin si příbramská defenzíva připsala v polovině druhé části. David Lukšan vystihl pas Plačka a ranem přes 2/3 hřiště posunul Bobcats na hranici hostující endzóny. Bohužel pro domácí kvůli zbytečnému faulu na půlící čáře byla hra vrácena a z nadějné pozice nezbylo nic. Aby toho na domácí nebylo málo, tak hned v zápětí se příbramský útok dopustil další minely při pasové souhře a na balón šla pro změnu ofenzíva Stallions. Té se v útočném tažení vedlo o poznání lépe a Martin Ženka nejdelší akcí zápasu, která ve výsledku měřila 47 yardů, upravil na polčasových 21-7 pro pardubické Hřebce. Do druhého poločasu vstoupili příbramští fotbalisté aktivně, když se jim vůbec poprvé v utkání dařilo kontinuálně posouvat míčem po hřišti. Obrana Stallions ale ve své redzóně vystavila Středočechům stopku a tak domácí museli vzít za vděk alespoň 3-bodovým field goalem Davida Lukšana. To bylo ovšem ze strany Příbramy všechno. Bobcats, kteří nastoupili do utkání v hodně prořídlé sestavě, tentokrát na zápasový obrat neměli. A po dalším sólu pardubického runningbacka Martina Ženky pro 28-jardový touchdown definitivně kapitulovali. A ještě konečný výsledek. Příbram Bobcats, Pardubice Stallions 10-27. Máme trenéra zahraničního, který vlastně tomu fotbalu hodně rozumí a dokázal nás vlastně jakoby i připravit na to. Rozebrali jsme ty chyby, které jsme měli s Třincem a bylo vidět i vlastně v tom zápase, že spousta kluků si to vzalo a ty chyby jsme dokázali opravit. Na tréninku jsme se taky scházeli v hojným počtu, takže jsme i mohli opravdu jako se připravit pořádně na ten tým. A opravdu každý hrál nejlíp, jak dovedl, a to myslím, že opravdu dokázalo dostat ten zápas vlastně do té podoby, že jsme vyhráli. My jsme byli na Pardubice připravení, měli jsme hezký gameplan, měli jsme i obrany, obrana byla dobře připravená, ale prostě ty lidi nedělali svoji práci tak, jako dělali v Plzni, že jo? V Plzni všichni dělali to, co měli, to, co se jim řeklo, dělali, a dneska to prostě bylo úplně jinak, úplně naopak. Ty dva rychlí, takže oni samozřejmě nás trošku nám podlomili kolena. Ale myslím si, že pak přišlo zvednutí, ale bohužel, když točíte útok v obranu, 10 lidí skoro, no prakticky 10 lidí točí útok v obranu, tak je to potom na tom výsledku znát.
Snapbacks. Liga amerického fotbalu se po delší době vrátila na stadion Viktorie Žižkov. V neděli se zde v jediném víkendovém utkání české nejvyšší soutěže střetly týmy Prague Lions a Ústí nad Labem Blades. Pokud někde mají dosud neporažení praští lvy v aktuální sezóně rezervy, tak to jsou první čtvrtiny. Ani v žižkovském duelu to v úvodu ze strany Pražanů nebyl žádný uragán. Lions se sice po 5 minutách hry dostali do vedení, když svoji extra třídu opět předvedl 30-jardovým soulem do levé strany ústecké obrany running back Adam Žouželka, ale více obrana Bladeů domácímu útoku nepovolila. Severočeský útok taktéž jen obtížně hledal skulinky ve skonsolidované pražské defenzívě. Těsně před koncem úvodního dějství se to ale ústeckým fotbalistům přece jenom podařilo a Jan Weiss ideálně nadizajnovanou akcí proskočil do endzóny pro 5-jardový touchdown. To bylo ovšem na dlouhou dobu ze strany Blades všechno. Od druhé čtvrtiny totiž na trávníku začali dominovat favorizovaní Lions a šňůrou 3 touchdownů v řadě za sebou prakticky rozhodli o osudu tohoto utkání. Nejprve si seběhl na střed ústecké endzóny pro svůj letošní premiérový touchdown slot receiver David Laváček a poté se dvakrát po sobě prosadil nezastavitelný running back Adam Žouželka. První skor rychlonohé jedenáctky měřil 8 jardů, a pro ten druhý těsně před pauzou si v loňském roce ještě junior doběhl z hranice 3 jardů. Třetí čtvrtina nezačala pro hosty zrovna šťastně. Ústecký pantry Turner totiž nedokázal skrotit vysoký odkop lvů a u odraženého míče byli nejrychleji domácí, konkrétně Volodymyr Hrinkiv. Tento zisk turnovru dokázali lvy velice záhy přetavit v další body a byl u toho opět snajper Adam Žouželka. Nejvíce skorující hráč dosavadního průběhu Snapbacks ligy 21-jardovým průnikem takto oslavil už svůj čtvrtý touchdown v zápase. Stejně jako v úvodní 12-minutovce, tak i v té třetí předvedli Blade jednu big play. Pouze s tím rozdílem, že tentokrát se jim posléze na obranu lvů vyzrát nepodařilo. Pro ústecký tým milosrdné Mercy Rule pak spustil na konci třetí části quarterback Shazen Mumphrey, když takto zvyšoval na 42-6. V závěrečné části a za rozhodnutého stavu se v dresu domácích podívali na trávník také hráči, kteří obvykle nedostávají tolik herního prostoru a za tuto šanci se head coachi Zeku Herdovi odvděčili na obou stranách míče. Obrana mimo jiné ziskem fumble a útok 6 body za touchdown running backa Adama Poláka. Prague Lions beze zbytku potvrdili úlohu favorita, když na žižkovském pažitu přejeli ústecké Blades 49-6 a s bilancí 3 výher a žádné porážky vévodí tabulce Snapbacks ligy. Samozřejmě šťastný jsem, vyhráli jsme a to je nejdůležitější. Já jsem se musel rozehrát, prvé chvilku mi to trvalo. Ale proti Bladeu jsme se samozřejmě připravovali individuálně, koukali jsme na ně, jak hrajou. Musím říct, že dneska to stálo všechno na online a já jsem měl vždycky většinou jako volnou cestu, většinou, takže tohle jde všechno za online a za celým týmem. Největší síla našeho týmu si myslím, že je v tom konceptu, jak to hrajeme. Máme jak pasovou hru, máme tak běhovou hru, dokážeme zahrát, defense zahraje neskutečně. Celkově ten tým šlape dohromady, si myslím. Nemáme nic jakoby úplně že jednu největší zbraň a právě to si myslím, že nám dává tu největší šanci. Určitě nejsem spokojený s tím výsledkem, myslím si, že to šlo odehrát daleko líp a že ta první čtvrtina byla ukázka toho, jak se ten fotbal dá hrát. Jo, hráli jsme vyrovnaně, byl tam rozdíl jednoho touchdownu, teklovali jsme a zase nám to prohrála hlava. Chybějí nám základy. Nedojíždíme tekly, nedáváme si pozor na své zodpovědnosti, začínáme stresovat v té hře a je potřeba tohleto dotáhnout a dát do toho i trochu toho fotbalového srdce, protože potom, když prohráváme o 2 touchdowny, tak půlka týmu už prostě vzdává ten boj a to byl výsledek dnešní druhé poloviny. Sport.
Sponzorem pořadu je královský rozvoz k vašim dveřím od Burger Kingu. Burgerking.cz. Sponzorem pořadu je Endzone.cz, e-shop pro fanoušky a hráče amerického fotbalu. Endzone.cz.